Pochválen buď Pan Ježíš Kristus. Drazí přátelé, Marie Magdalena byla posedla 7 nečistými duchy. Při setkání s Ježíšem její duše je uzdravená. Marie se připojí ke Kristovým učedníkům a zůstane s Ježíšem do konce. Je vděčná za to, že jí Ježíš vrátil důstojnost a že mohla zbytek svého života žít jako osoba, která naplno si uvědomuje, co je to za veliká radost, když člověk má čisté srdce. Drazí přátelé, Ježíš i na jiných místech často zdůrazňuje potřebu čistého srdce. Blahoslavený čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. Dnes zdá se, že ďábel, který neustále útočí také na Kristovi učedníky, útočí právě na čistotu, aby lidé neměli čistá srdce, aby přestali vidět, slyšet, milovat Boha, aby přestali žít v jeho přítomnosti. Dnes je mnohé postavené na hlavu, na ruby. To, co má být vrcholem lásky, dnes je hned na začátku. Lidé se téměř potkají a už nemají žádné morální zabrany milovat se naplno, hříšně, pochopitelně před svatbou. A potom nemají už zájemné, jak se seznámit, vybudovat to, čemu se říká důvěra. A pak se dostáváme k problému takových nechtěných, nenaplánovaných dětí. Ano, protože lidé, kteří nemají čistá srdce, neslyší Boha, opravdu lehkomyslně a nezodpovědně si zahrávají s případným početím. A jaký to má dopad takových nechtěných dětí? No, buď takový, že dítě potom vyrůstá v neúplně rodině, nejčastěji bez otce, to je ta ještě lepší verze, anebo druhá verze, velice častá a smutná a bolestná, že se to dítě vůbec nenarodí. Víte, četl jsem nedávno statistiku ve Spojených státech Ameriky. 40 let jsou povolené potraty. Za 40 let bylo těch potratů v Americe provedených na 50 milionů. Abychom si to trošku přiblížili, uvědomili, to je 3700 potratů za den, 137 potratů za hodinu, to znamená plus minus 2 potraty za minutu. Jak je to u nás? Ústav zdravotnických informací a statistiky České republiky zveřejňuje údaje od roku 1991. Skutečně na začátku těch 90. let bylo u nás každým rokem 100 000 potratů. Poslední zveřejněný údaj za rok 2013 uvádí číslo 22 714. Kolik za těch 23 roky? Více než 1 000 000. Z toho posledního údaju vychází zhruba 60 potratů za den, to znamená 5 potratů každé 2 hodiny. My se potom divíme, že je nás málo,
že vlastně vláda uvažuje o tom, že lidé budou ještě později odcházet do důchodu. Slyšel jsem teď někdy nedávno novou definici toho, kdo je to vlastně senior. Senior to je člověk, který má to štěstí, že se vůbec dožije důchodu. A víte, a kolik lidí opravdu nadaných, chytrých, moudrých, nemohlo se vůbec narodit. A kdo ví, třeba mezi něma byli lidé, kterým dal Pán Bůh schopnost, moudrost, aby vyřešili ty problémy i lokální, i globální, které my nemůžeme vyřešit. Četl jsem nedávno takovou knížku ze života otce Pia. Přišla k němu jednou žena na zpověď a říká, že jí delší dobu pronásleduje jeden zvláštní sen. Zdá se jí muž v bílém rouchu, ke kterému přicházejí lidé a on jim žehná. Ona se budí každou noc a nemůže spát. Otec Pio říká, ten muž v bílém rouchu, to je papež, kterým by se stalo toto tvoje dítě, kdybyš se mu dovolila narodit. Ano, drazí přátelé, jsme tak moderní, tak pokročili, kolik jsme zabili nenarozených skvělých osobností, kterým Bůh dal život, kteří by možná zachránili tento katastrofický svět. Drazí přátelé, Pán Bůh miluje člověka, miluje svět. I papež František v encyklice Laudato si o Signore spolu se svatým Františkem z Asizí vzdává Bohu dík za vše, co Bůh stvořil, ale hned později napomíná lidstvo, že ničí náš společný domov, kterým je svět, ničí životní prostředí. A papež vyjmenovává 7 takových okamžiků, ve kterých ten náš společný domov svět je nejvíce ohrožen. Ale jsou tam povzbuzující věty. Ta encyklika má význam pozitivní. Papež říká, že Bůh nikdy neopouští svět, který stvořil, nepřestává plnit svůj plán lásky a především papež zdůrazňuje, že Bůh navzdory tomu, co děláme, nelituje toho, že nás stvořil. Nelituje toho, že nás stvořil. Ano, drazí přátelé, musíme starat se o ten náš společný domov, kterým je tento svět, musíme ho zachránit, protože Pán Bůh stvořil vše, co bylo dobré, všemu požehnal. To člověk zničil, zdevastoval to životní prostředí, které je potřebné k tomu, abychom měli podmínky pro růst, pro život. Já vím, že je to náročné, je to těžké žít v čistotě, žít v té morální i ekologické čistotě, ale toto po nás chce skutečně Bůh a toto chtějí snad všichni lidé dobré vůle. Veďme se k dnešní patronce Maří Magdaleně. Ona setkává se se vzkříšeným Ježíšem. Neví, že je to Ježíš, myslí si, že je to zahradník. Ježíš ji oslovuje jménem Marie. Ona odpovídá Rabuni, mistře. Ježíš ji posílá, aby šla a oznámila bratřím, učedníkům, že Ježíš vystupuje k Bohu vašemu i svému otci. Je zajímavé, protože v tomto úryvku, v předchozích verších, je napsané také, že přišli ke hrobu také 2 apoštolové, Petr a Jan. Oni přece také se přesvědčili, že hrob je prázdný. Tohle nestačí. Proč je Ježíš zkouší, proč k ním posílá Marii Magdalenu? Snad proto, aby jim dělala výklad z Bible? Tohle určitě ne. Ale
posílají proto, aby ona vydala svědectví. Protože aby ona zůstala spolu s učedníky a spolu s něma, spolu vytvářela církev, která se právě rodí, která právě vzniká. A církev je společenství a každý potřebujeme svědectví. Potřebuje ho svatý otec, potřebuje ho biskupové, kněži, celý boží lid potřebuje slyšet toto svědectví. Možná je překvapivá věta, kdy Ježíš říká Marii Magdaleně, nezadržuj mě. Ono doslova v originále zní, nedotýkej se mě. Neli me tangere. Nebo vlastně v řeckém originále memu haptu. Nedotýkej se mě. Tato věta je velice překvapující, protože vzkříšený Ježíš, který se dovolí spatřit mnoha lidem, bude sám vyzývat, aby se ho lidé mohli dotknout, aby se mohli přesvědčit, že je to on. Proč tohle nedovoluje Marii Magdaleně? Proč se ho Marie Magdalská nemá dotýkat? Chce jí snad Ježíš připravit o to osobní setkání se vzkříšeným Ježíšem? Určitě ne. Ale má pro Marii Magdalenu připravenou její vlastní osobní cestu. Chce, aby ona se setkala s Ježíšem živým, vzkříšeným, který je tehdy, když on vyslovuje její jméno, když je z ní, když jí Ježíš říká, co má dělat a doprovází v tom, co má dělat. A takhle, drazí přátelé, živý vzkříšený Ježíš je přitomen uprostřed nás a také nás zve k tomu setkání se živým Kristem v živé církvi. Na závěr přejme si takovou víru a moudrost a možná i trochu odvahu, abychom dokázali přijmout každého člověka, možná i toho, který si to lidsky nezaslouží, který třeba připadá nám možná i trochu otravný. Umějme každého člověka přijmout s láskou a umějme každému člověku vyprávět o této boží lásce, ať je život každého z nás takovým krásným, úžasným chvalospěvem Laudato si o mi, Signore, velebíme tě, Pane, za všechno, co jsi stvořil, za naše životy a prosíme tě, Kriste, žij neustále v našich čistých srdcích. Amen.